Ahoj lidi a vítejte u tohoto videa. A Marťo, a dneska budeme dělat co? Budeme tady pochodovat, co tady je všetko. Ano, jsme v Praze, v Hotel Golf v hotelu. No. Hotel Golf v hotelu. V hotelu Golf Hotel, tak se to jmenuje. A tady budeme přespávat, Marťo. Ano. A zítra nám letí letadlo do Turecka. Ano. Takže tady máme prostě... Jmenuje se to Hotel Golf. No, pokoj máme dole, to vám ukážu. Tady máme pravý výhled na výtah. No Marti, ale my jdeme lidem ukázat asi náš pokoj. A právě že dobré, že tady jsme jakože v přízemí, ale my máme pokoj jakoby ve suterénu. Což je dobrý. Kupo, počkej. Hodí! Že máte rádi chození, chodím tady bosky, dál. Další. Počkej, Marťo, ale tady je další schody, my máme pokoj tam. Ale tady jsou další schody, to musím jít rozkoumat. Tak věř, já na tebe počkám. Hele, jsou tady další pokoje. A tady už není žádný terén. Tak jdeme na vrch vám ukázat náš pokoj. Takže lidi, máme pokoj číslo 421. Tak jdeme. Tak lidi, tak to příchoda a jo. My jsme tady koupelna, že jo? Úplně malé umyvadlo. Zajímavá věc. Tak jo, tady koupelna, Marťo. A Marťo, ukážeš to teď ty? Ukážeš tady lidem? Jo. Tak pojď. No, tady máme takový kávovar, no, lednička, není tady nějak extra minibar. Ale je malá. Takže vody, no. No. Žiži. Moderné televízka. Ahoj lidi. Výhled moc není velký. Lampička. Je moje postel, tady je Marťová, nevím, co tady dělá moje kšiltovka. Lidi, aha, to je jakože všecko, protože nic většího tady není, ty pokoje jsou troši linku malé. No jo. Takže uděláme asi konec videa, Marťo. Hele, vítaj, já do něho jdu, jo? Jo. Otevři se. Musíme tady zmáčknout, ale já teďka mačkat nebudu, protože teďka nikam nejedeme. Tady aspoň vidíte, jak se to jmenuje. Takže to bylo celé video, doufám, že se vám líbilo. A dneska ještě určitě vyjde video z Karlova mostu, Marťo. Kolejko, topení. A Marťo, chceš ještě něco říct? Jede, že je studený. Marťo, chceš ještě něco říct? Ano. Lidi, a víte co? Úplně na sofě, já jsem takové úplně jakési trámy. No. Tady vidíte. Mapováček. Přesně to hezký, dávajte lajky, odběry a čau.